trošku takový pocit, že se díváme na jednoho z předchůdců Markuse Fénixe, alespoň co se týče počtu svalů na centimetr čtvereční v těle. A je to i poměrně brutální hra, která, jak si Lukáši říkal, je dělaná v CryEngineu a mohutně připomíná nedávno úspěšného Xenoclashe. Rozhodně bych řekl, že to je skoro takový ošklivější bratříček Xenoclashe, ošklivější, co se týče, že ten engine jakoby je modernější, ale ta výtvarná stylizace, která je tady taky hodně silná, tak není možná tak dotažená, jo? Trošku to působí nekonzistentně ty modely a tak. Nicméně je to akční hra, viděli jsme tam jakoby souboj na pěsti, což je taky další spojnice s tím Xenoclashem. Ty seš ten, ne Markus Fénix, ale takový jakoby bojovník vyšlechtěný z nějaký nižší kasty lidí, zatopeným v New Yorku budoucnosti. Je to takový, ovšem ta budoucnost je to zajímavý, je to takový hodně, jako byly různý osmdesátkový filmy. Jako Conan, viď, akorát by byl přetažený. Conan, člověče, spíš tam běhal v té aréně. Jo, ale já jsem chtěl říct spíš útěk z New Yorku, jo, Snake Plissken. To jsem právě nechtěl říct, protože mi to přišlo moc jednoduchý. No tak já jsem takový na ty jednodušší jakoby konotace. Ale Conan pochopitelně to byl vrchol intelektu. Rozhodně teda ten hrdina není vrchol intelektu, ale má spojence doktora, který ho jednak plechou rukavice, ale doktora, který mu právě tuhle rukavici tak jako sestrojil a postupně ji upgradeuje. Pak tam máš jakoby, teda je to brokárna, je to prostě kulomet a tak dále, Vlastně postupně, jak se dostáváš dál, protože ty utečeš z té arény, kde vlastně svádíš ty boje na život a na smrt, tak dostáváš nový a nový variace těchto zbraní. Mně to přijde trošku ta grafika, jako je ponurá, asi depresivní, ale zároveň s takovými divnými pastelovými odstíny, který dělají vlastně celou tu střídačku zajímavou. Lukáši, je tam ještě něco jiného, kvůli čemu by si měli lidi chtít zahrát tuhle hru, nebo je to čistě jenom o té grafické vizuální stylizaci a o tom, že občas někomu dáš na budku? To je právě trošku ten problém. V té hře už skoro nic dalšího není, respektive ta grafická stylizace, rozšířil bych to klidně i na jako celkový to audiovizuální zpracování. Jo. Pěkná muzika, takový to, ten 80kový feeling tam z toho opravdu teče hodně a mě třeba osobně díky tomu se to hodně líbí, ale dovedu si představit, že někomu, kdo nevyrůstal na útěcích z New Yorku a takovýchhle z těchto filmech, tak to nic neřekne. Jo. V tom případě pro takového člověka ta hra je ne tuctou střílečkou, ale jakoby další střílečkou, která po hratelnostní stránce nemůže nabídnout nic zajímavějšího. Nějaká interakce ta tam neprobíhá. Vlastně za chvíli se podíváme do diskoklubu, kde když jsem se pokusil o interakci s barmanem, tak jsem spustil poplašný systém, protože... Protože s barmanem se nemluví, jako neexistuje. Asi tak. Neměl si práskat tou pěstí do stolu a řvát, že chceš pivo. Je to možný, ale tak já jsem zvyklý takhle. Takže mohli bychom to shrnout tak, že tato hra má opět paralelák s Clashovi stejnou atraktivitu pro lidi, kterým se především líbí ten vizuální styl, ale ti, kteří hledají jakoby nějakou novinku v hratelnosti v akčních hrách, tak už jí tolik nenajdou a můžou si to nechat s chutí ujít. Určitě s tím, že bych řekl, že ten Xenoclash byl, co se týče té stylizace nebo tady artovosti, nebo jak to říct, té výtvarné stránky, tak byl ještě jako dál, jo. Ne, disco ještě není mrtvý, pochop, jako jo, jasně, to právě si říct, že je jako příjemný, že... Jo, disco mrtvý, no disco, punks no dead! Právě chci říct, že je příjemný, že zase takováhle 80ková stylizace se nevidí tak často dneska a já ji vítám, ale jsem tu já, jsem v tomhle tom divnej. No už to opakuješ asi po pátý, takže to nějak uzavřete. Uzavřu to tím, že je to celý takovej lepší mod, bych řekl, spíš než plná hra, mod do Crysis, tím, že to je na tom CryEngineu. Tesa do kamene tyhle slova.